že my hokejisti víc hrajeme Fifu než třeba NHL-ko nebo něco takového. Fifu anebo nějaký strategický hry. Většina kluků má nějaký konzole doma a je to takový volnočasová aktivita, když se rád zahraje. Kluci tam někdy řeknou, jako Horina se mě ptal třeba na Warzone a teď se mě ptal i, vlastně ten to hraje na počítači, ale ten Ziggy, taky se mě ptal, jestli nechci hrát s ním. Takže určitě se v kabině jako hodně hrajou tady ty konzole. Tě mám tak pohlídaný, to je úplně neuvěřitelný. No, máš jim přečtení, no. Ale kam mu to dává? To je hrozná nahrávka tohle. Co oči třeba, nebo co rodiče tě tahali od toho, abys neměl zkažený oči, až budeš starší, nebo? A když jsem byl menší, tak když jsem tu svoji první konzoli dostal, tak jsem hrál docela dost a párkrát mi rodiče říkali, no ať u toho tolik nesedím, že se můžu Dostal jsi někdy třeba za racha, nebo? A to se mi nestalo. Nic tak mi říkali, ať na to nekoukám moc dlouho, že se můžu zkazit oči, no. A když jsem se bavil s kamarádem, on si koupil novou televizi od LGčka a prej už je na tyhle věci tak vyvinutá, že se u tomu vůbec ty oči nekazí. Tři dva víra, Kony. No, co se dá dělat? Máme tu Fifu asi, ne? Dělám ještě šanci si trošku. Tak jo. Vážím si to. Já jsem breakovej hráč, takže si dám asi PSG, no mape. To je od malička jenom Chelsea. Jo. Kony, co je? Jsi si nedal moje nahrávku, ale Evera ty ho tam foukne. Takže to si třeba doma zahráš. No. Někdy mám den, kdy si to zapnu třeba na díl a někdy mám den, kdy to vůbec jako nezapínám, ani jsem třeba unavený z tréninku a jdu si radši lehnout, než to teda teď při letní přípravě jsem víc než jako spíš unavený, takže moc nehraju, ale v sezóně takový zpestření, odreagování trošku, není to špatný. No, je to potřeba. Hele, teďka skoro vůbec a teď se soustředím hodně na školu. Hlavně mám konzoli doma, ale žiju teďka tady v Praze na zimáku, takže se k tomu moc nedostanu. No. Nic, a teď nedělá to dáme. Tak konec. Ne, dík, byl lepší. Dík. Dáme odvetu někde. Tak jo.